Mezi paráčkáři je ráda panika. Meteo alarm v pondělí bije na poplach. Kdo jen trochu může, tak někam vyráží. Já volím ranou, ale nemám auto, tak mě bere Radim. Díky. Modely den předem počasí trochu přepočítávají, ale pořád to je dobré. Vítr má být silnější, ale zase menší riziko konvektivních srážek. Ráno 9 už fouká na dané 5 metrů za sekundu. Má to zesilovat. Tak se bojím, abychom vůbec odstartovali, případně pak vytočili. Deset se to ale uklidňuje a když přijdu na start, tak kouká jen asi 1 až 2 ze západu. Kromě pokurzíků, kteří deklarují, že to chtějí jen sletět, se do toho nikomu moc nechce. David si všímá otočení rukávu na přistávačce, ale ani tak nechce riskovat, nicméně já jo. Skočím do toho, vedlejší vrchol se trochu přizvednu, pak málem přistávám zase na startu, ale vybírám to a po chvíli už točím. Chvíli do toho naskáčou ostatní, ale ledy jsou prolomeny. Asi v 1500 metrech je podle mě střih větru, takže z toho vypadávám a letím k ostatním. Ale mezi tím letí na mé původní místo, kde to bylo přece jen lepší. Mému překvapení se vydávají proti větru a letím po větru. Letím trochu bokem na vítr, abych vyletěl z prostoru. Dostupy mají být kolem 2300, tak to má smysl. Kvůli tomu měřit se mi daří z prostoru vyletět, ale musím se vrátit pro stoupák, takže ve FLO 65 dávám uši. Tak se mi daří držet dobrou výšku. Pode mnou se trápí nějaké modré křídlo. Notifikací od kamarádů se dozvídám, že to je asi vrbeňák. Pak mě jednou skoro dostoupá Vepo bezdička, ale letí bokem. Hádám na trojúhelník, což se pak ale nepotvrdí. Já upeluji dál po větru. Daří se mi nastoupat skoro až těch 2300 a jednu dobu letím vedle mraku prakticky ve sklesání s klouzákem 17:1.
Kolem 1000 metrů nad zemí se mi vždycky daří něco dalšího najít. Takže se nemusím zachraňovat z malé výšky. Jsem vybíravý, točím prakticky cokoliv. Začne to třeba na necelé jedničce, a když jsem trpělivý a dohledávám jádro, tak je z toho občas parádní výtah. Někdy točím i jedničku ve 2 kilometrech. Letí po větru, tak mě to nic moc nestojí. Se silnými stoupáky ale chodí i silné klesáky. Jednou vletím do minus 6 metrů za sekundu a nedaří se mi z toho dostat, tak opravdu hodně klesnu. Jednou se asi v kilometru zachraňuje díky kánětí. Z dálky vidím, jak mé hladině stoupá a dopředu vím, že mám vyhráno. Podle mraků se dnes prakticky neorientuji. Tím, že se pomalu rozpadají, v nich je velký zmatek. Navíc jsou přes sebe naskládané 5. přes 9. Není jasné, které ještě budou fungovat a které naopak už splachovat. I vysoko se proto orientuju podle země. Většinou si vybírám město, vodní plochu nebo aspoň hranici lesa za nějakým polem. Snažím se letět tam, kde je to aspoň trochu nasvícené, i když to znamená letět do modré díry. Párkrát se tam mrák začne vytvářet na vrcholu mého stoupáku, když se mu nemusím složitě vyhýbat jako u starých velkých mraků. Stihnu se i kochat krajinou. Krásné skály, hrady a zámky, kterých si teprve dodatečně budu muset najít, jak se vlastně jmenují. Dálce vidím Krkonoše a zírám, kolik je tam ještě sněhu. I na mě pár vloček padá, ale naštěstí jsem na předním okraji velkého mraku, ze kterého se to sype, když jsem z toho hned pryč. Za sebou ale vidím, že pod jeho středem to padá celkem vydatně. Postupně všechno plnoucuje stín a podmínky znatelně zeslabují. Občas se mi daří točit nějakou jedničku. Když z toho vypadnu, tak klesám 1 až 2. Žádné bomby jako na začátku letu. Snažím se letět na poslední nasvícené místo, ale než tam dolétám, tak se to zastihuje i tam. Nízko nad zemí si ještě všímám káněte, které tam šudlá nějakou nulu, ale pro mě je to málo. Před letem jsem si říkal, že bych chtěl přistát tak v 5. Nerad startuji brzo, protože pak přistanu ve 2 a nejlepší část dne strávím na zemi. Přistávám skutečně v 17.01, takže to vyšlo parádně. Nejlepší část dne jsem strávil ve vzduchu, a to i docela předtím a potom. Jsem rád, že jsem nevymyslel žádné blbosti. Fouká vítr, tak vytoč a mazej po větru. Díky tomu jsem i něco zaletěl, což ale považuji za druhořadé. Největší radost mám z toho, že jsem vydržel před 4 hodiny ve vzduchu, což se mi zatím nikdy nepovedlo. Roustum děkuji za průběžné zprávy podpory, ze kterých se mi ukazovaly notifikace. Já při letu nesleduji, kolik jsem už uletěl, aby mě to nerozptylovalo, takže to chrousti díky live trackingu věděli dřív než já. Rychle balím, díky čemu stíhám vlak v nedaleké vesnici. Ten ale bohužel nabírá 5 minut zpoždění, takže nestihnu navazující autobus a do Prahy místo 2 hodin jedu 3,5. Ale i tak jsem rád,
Aspoň mi nezůstalo auto na René.